Tak, můžem. Misa Oyer, Varecko Challenge kvalifikace 2019. Tak, fajn. Takže první věc. Závaží 15 kilová osa. Byla 15 kilo. 5 kilo. 2,5 kila. Pět kilo, dvě a půl kila, připravený čtyři desetikilový kotouče. Fajn. Mě to bude. 10 slow reps. Tak, popotání si to osu trochu dozadu. Fajn, ať jsou vidět hodiny. Super. Teď začínáme. A jdem. Propínej ty nohy, jo? Hlavně u těch jerků. Ustup malinko.
Rychlejší, ne? Fajn. Jsou nož. Takto.
Hezký, super. Akorát ty ukáž na tu kameru. Hezký, super. Tam je ještě video, jestli jde, jde to. Tak pojď, pojď, že se vteřím, pojď, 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 pojď. Konec. Takže maximální váha Deniso byla jaká? 67,5 kg. 67,5 kg.